Včera Elon Musk, jo, navrhnul, že koupí Twitter za 43 biliony dolarů. A křičte se tam normálně. On má takový dětský výraz, jo. Někdy je prdlej, ale někdy je takový rozverný kluk. Je v něm prostě takový ten... Já vám to ukážu, vy prdolové. Všechno udělám podle svýho, tyhle. To je borec, no, nedá se svítit, to je. Protože kdo zakazuje prostě volný projev, jo? Kdo cenzuruje projevy jiných lidí, tak se, to je poklopák, no. To je záklopák, no. To je normálně kámen na jeskyni. Na velikonoční jeskyni. Zabraňuje, zastavuje proudění informací. A v našem pojetí jsou všechny duše taky. Vlastně informační pole, že jo? Který se vtělujou do hmoty, jo? A tím roste život. Podobné informace se přitahujou, spojujou se, informační pole se updateujou, proměňujou, a vtělujou se do hmoty. A tím roste biosféra a všechny jednotlivý organismy v ní. A pramen života je bohatý. Duše všech organismů jsou citliví. A vždycky, když dojde ke spojení dvou duší, jo, tak se rodí cit. Jo. Nálada. A to je tajemství života. Jo. Že celá biosféra je symfonie citu a nálad, který se vyjadřují ve tvarech a pohybech všeho živého i takzvaně neživého, protože nerozdělujeme tak moc mezi organismy, které jsou individuální, jako brouci, pampelišky, kuci a holky, orlové, bejci, tygrové, kočky, psi, pánové, duby a sany, Petr Klíče, krokusy, růže, tulipány, ne. Který rostly v zahradě mý, máme tulipány, v zahradě mý máme. Tam jsem, lezl jsem a tam sbírá tvary, formy, vůně, pohyby a tvary, proto duše moje ráda se roztáhuje, tancuje, lalalala, spojuje se, propojuje, nový city nálady, projevuje du-du-du-du. A kdo tohleto zastavuje? Kdo zákazy a lockdowny? A předposraný
předpisy. Na duši přivázuje, jak závaží ten. Vrahem je života, skřetem je. La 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 na, na tváři krásný divoký života. Tu, tu, tu. No a tím jako, když se jako zakazují názory, jo, a projevy, jo, tak prostě se ochuzuje biosférický planetární život. Všechno se skryté v těm možnostech propojení těch nejrůznějších informací se nemůže zrodit potom, jo? Nemůže se to vtělit do hmoty. Proto bardové, kouzelníci mágové. A dneska teda taky Elonové maskové chtějí koupit Twitter. Aby se zase štěbetalo na plný pecky, louky, lesy, zahrady, života, aby svobodných zpěvů, tanců, skoků plný byly. OK, kuci, jo. Tohle ta pasivita, jo. Tohle to naslouchání dění, jo, a otevírání duše a pasivnímu přijímání toho, co nás volá z dálky. To volá. Nemáme, neměříme, jo? Nedáváme pozor, nekontrolujeme to. Nemáme to naplánovaný. Máme nakonec i zavřený oči, jo? Proč? Protože člověk je pozorovatel a kouká a všechno okamžitě by nechal stuhnout na předměty, jo, aby se mohl orientovat tam, protože miliony let, no, to neměl jednoduchý. Musel se orientovat, musel dávat pozor, aby někam nespat, aby ho něco nesežralo. Aby mu nějaký jiný závistivý kromagnec nehodil normálně kámen na lebku a neukradnul mu kejtu nějakou. Takže si jako ty oči neustále jako byly nadupaný pozorností a zabraňují dneska jako takový dědictví, když už nepotřebujeme se bát, jo. My jsme neměli, jo. Kdo se musí bát dneska ještě, tak to je kromaňomec, obklopený neandrtálcema, ještě primitivní lidi se navzájem ohrožujou, jo, a tím si berou možnost
pasivního úžasu a otevření křídel duše tak, aby se nechali táhnout a volat tím, co jako ještě není stuhlý, jo? Co ještě není zařazený do nějaký známý prostě skupiny věcí, jo. Protože to volání tajemné, to je vlastně ten růst variant a možností života, jo. Se projevuje jakoby ve svém zrodu jako nejasná touha, nálada, cit, to už je znamením toho, to je výrazem toho, že se propojilo morfogenické pole duše toho hledajícího nebo inspirovaného nebo barda, jo, který vyplul na ty neznámý moře. A teď cítí, že ho něco volá. Neví, co to je, ale pluje dál, jo. Nevrací se, neotáčí se to. Neudělá tu Orfeovu chybu, že by se chtěl ujistit, že Eurydice jde za ním nýbrž. Vstoupil prostě do zahrad, jo, kouzel a osvobodil svoji milovanou ze smrti. Ale musí věřit, že je na tom druhém břehu, jo, jak skočil s Heideggerem z toho všedního vypočítavého pozorování a myšlení a starání se, skočil na ten druhý břeh, do zmítiny, jo. Když se ho k němu přivrátil, jak on říká Heidegger, bytí, já říkám dědí, když morfogenický pole biosféry vstoupily do jeho duše a inspirovaly ho tajemným dotykem, tak může tedy se nechat přetáhnout na ten druhý břeh, přes tu mítinu, jo, přes mítinu na druhý břeh do oblasti, jo, klokotání normálně softwaru biosféry, kde se rodí nový život a nové tvary a nové myšlenky. Hluboké, obrazné. A nesmí se otáčet a vracet se zpět a držet se zábradlí nebo nějakých předpisů, představ, který jsou starý. A k tomu často bardové mají zavřený oči, jo? A protože ty oči naše jsou během těch mnoho desítek let, kdy jsme museli chodit nakupovat a přestupovat a lalalalala k tabuli od tabule zhledávat do penálu gumy, tučky, papíry, rovna džáka jde. Pak jsme museli ty míče házet, přehazovat, stavět, pucovat, uklízet, dávat bacha, aby nám na hlavu nehodili nějaký věci, nebo nakonec, aby na nás nezastřelili, jo. To je nejhorší ve válkách, prostě se vybičujou ty oči a ten strach tak, že už se nedá snít pasivně, jo, když kolem padají bomby. To je velký, velký zločin veškerých válečnických akcí,
že zabíjí duši, že duše nemůže snít. A pasivně se otevřít. Proto bardové mají ty oči a milenci a snílkové a básníci mají zavřený oči. A nabírají tu první, ten první doušek tajemna. A nebojí se ho? Nejsou neklidní a netrpěliví? Že by hnedka museli vědět, jo, ve slovech nebo v nějakých tabulkách nebo nějakých pojmech, co to je, co je volá. Kdo je netrpělivý? A kdo to chce mít rychle hotový? A kdo chce hned brzo vědět, co to je, tak mine tajemství a tím vlastně možnost obnovení prostoupení duše jinou duší, jinou morfologickou silou, jako která ho chce přitáhnout, proměnit a tím vlastně i se zabrání jako v omlazení a ozdravení těla, protože tělo je výrazem duše. Proto celá ta naše pedagogika a politika a ekonomie jsou všechno nabičovaný na výsledky. Na přesný pochody a hodnocení, a už aby to bylo hotové. Hierarchický postup, známkování nahoru, tituly a tak dále. Všechno zabíjí tu možnost, zavírá tu duši. Pasivního růstu. Pasivní inspirace. To samozřejmě závisí na tom, že pokud tomu věříme, že to tak je, jo? No tak jsme prostě biocentričtí fenomenologové, kteří věří, že podstatou všeho dění jsou duševní pole, které se prostupují navzájem, přitahují se podle kvality, podobnosti, odpuzují to, co je odlišné. Jakmile splynou, tak se rodí cit, nálada a potom je tady touha přirozená po vtělení, jako když se zamilujete s holkou nebo s klukem, není. Nejdřív po nich koukáte. Tváříte se zasměně, mrkáte někdy. To už se vám propojujou ty duše, když je to opětovaný. Jo? Potom jdete na procházku za školou, ne? A povídáte si a smějete se a šťoucháte se, to už jsou ty první impulzy, že se to chce vtělit, jo? Ty duše, jak splynuly, už se chtějí přes ty těla jako dotýkat, vstupovat do hmoty. Obrazy duše, city, nálady. Pohyby rameno k rameni. Oči nad knihou skloněný, koukej, tohle to jsou ty úkoly, co zítra budou. Jo, pána, hotový, ale teď je nad knihou rameno k rameni přilepený.
všechny čísla, poučky a předpisy, zákony, značky se vypařily z duše. Protože ramena a potom taky kolena, dlaně jsou propojený v parku za školou. Čeká nás, přitahuje nás první políbení. Taky jsem dostal dvojku schování za to, ty vole. Pá, že jsem chodil neustále pozdě do hodiny, protože jsem se pípí nechal přitáhnout krásou mé gymnaziální víly šatně. Jsme se chechtali a šimrali pod kabátama se muchlali a místo toho, aby zasvěcení mudrcové a kněžky života, jo, a moudré ženy poukázali na to, že zde se rodí tajemství života a to se musí slavit. A nechali by nás, po té, co jsme přišli pozdě do hodiny, nechali by nás vyprávět těm ostatním něco o tom našem dobrodružství, anebo by nás, by mě vyzvali, abych napsal o tom báseň, nebo nakreslil obraz, nebo zahrál kytaru o tom píseň, my se toho nám dali dvojku schování, tyhle. Protože systém, instituce stuhlá v pojmech, v hierarchích moci, je nepřítelem života. A je tam často závist, jo. Kdo je chycenej vlastním egu a potom ještě v sítích super ega, to je znamená v nějaký hierarchii, firmě nebo škole nebo výzkumáku, armádě, ve fabrice, ve vládě, prostě v každý instituci, kde se lidi navzájem kontrolují, aby nevytancovali z řady, protože mají ty prachy jenom za to, že to bude fungovat, že to bude přinášet výsledky. Pá, abstraktně shrnutý do nějakých tabulek nebo procent nebo du. Když se dívají okamžitě z nenávistí a závistí, částečně závistí, pokud mají ještě vlastní duši toho žijou, na všechny ty kuky a holky, který jsou la, opojený, zamilovaný, kašlou na ty příkazy, protože klokota pramen života v nich, jo. Takže kam jsme se dostali? Pro kluky a holky. Na školách, na základkách, na gimplech a i na té výšce na začátku. Tohle to byste měli. Byste být chytří jako lišky. Tohle byste měli vědět, že ta instituce prakticky ze své podstaty je lockdown, jo? Na přirozenost vaší duše. A naopak byste si měli vážit
učitelů a profesorů, trenérů, který tohleto protrhnou a rozproudí ten život a dovolí vám, nebo ještě vás vyzvou k tomu, abyste improvizovali, řádili, hledali nové cesty, jak v myšlení, tak v pohybu, tak v citu, to znamená výchova sportovní, hudební, umělecká, jo, taneční, malířská a nakonec ta výchova k tvůrčímu hlubokému myšlení. Jo. Jak to chtěl Heidegger Patočka v naší tablici, Jan Amos Komenský taky, Jan Hus, ne, Petr Chalčický, Jednota bratrská, Masaryk taky samozřejmě, Havel taky, že jo, v určitý fázi svého vývoje, byl dobrý, že jo? Dneska paní Hoginová, pan Robejšek. Mnozí další, jo, kteří otvírají ty lockdowny, jo. Není důležitý přikazovat, jak by se to mělo dělat. Tak zase dělá chybu ta alternativa, která je příliš ideologická, nebo ezoterická. Ty New Age šílenci, který prostě vidí a slyší, jak jim nějaký jiný síly něco sdělujou. Jakmile ty síly jsou osobní, jo? Tak je to špatně. Správná pedagogika je, jsme několikrát už řekli, osvobození od lockdownu všeho druhu. Tak je správně, jak říkám, Elon Musk koupí ten Twitter, doufám, nebo si udělá svůj vlastní, aby byl opravdu absolutně volný tok informací. Kdo má strach z toho? No tak co? Tak ať si zaleze do nějaký díry a dá si poklop na hlavu. Možná, že ti, kteří mají strach z volného toku informací, jsou prostě lidi, kteří jako prostě nemají jistotu, jako že jsou na té dobré straně života, jo? Že jakmile by se objevila nějaká informace, běž se oběsit, takže tomu nebudou moc odolat a oběsí se. Proto to chtějí zakázat. Ale to nelze jinak. Život musí volně proudit. A ti, kteří jsou plní života, tak samozřejmě budou přitaženi jenom těma informacemi, které zase podporují ten život. Jo? A ti, kteří jsou plní smrti, no tak budou přitaženi informacemi, které jako jsou plní smrti. Že jo? Ale dopředu zakazovat, jo? To nelze, jo? To je ztráta přirozenosti. Nakonec ani ty obránci života, jo? Se nemůžou spojit a porazit tu smrt, jo? Dejme tomu, nebo když nevědí, kdo je jejich nepřítel, že jo? Že to všechno takový jakoby zamlžený a každý kontrolování informací, zakazování vede k přetvářkám, že jo, samozřejmě. A už jsme v tom nekonečném labirintu zrcadel, křivých zrcadel. Proto zavíráme ty oči, jo?
spíš jako bardové vyplouváme na ty tajemné moře fantázie, to jest rozpouštíme naše ego, jo? Rozpouštíme vůli k moci, rozpouštíme naše vědomí a sebevědomí, jo? Aby nebylo předmětný, aby nemyslelo jenom v pojmech, aby nevidělo jenom věci ohraničený. Takže zavíráme oči a plujeme. Na tom moři tajemná, jo? Necháme se přitahovat. Nevíme čím, ale cítíme, že nám to jaksi ladí. V těch hlubinách, jo, kde se připravuje proměna, jo, transformace, nová cesta. Tak to nikdy nemůže být jasný, jako, co to je, že to nic není. Není to zastavený, je to rodící se, je to dynamický, děje se to. Nedá se to definovat, nedá se říct, tohle to je tohle, nebo tamhle to, že to je prostě kvalita bytí, jo. Když něco je, tak se mluví o bytí. A tohle to, co je podstatou života, je dynamický. Nevíme, nemůžeme pojmenovat, tušíme, cítíme, setrváváme, pečujeme, zaléváme zahradu života naší a čekáme, až se to samo začne vtělovat, jo? Až naše sny, touhy, city, nálady, obrazy začnou proměňovat naše tělo tak, že začne pohybovat určitým způsobem nebo něco tvarovat. Jo. A takhle by mohl se změnit naprosto celý náš přístup činnosti takzvaného. Činnost by nevycházela z pojmového myšlení, hotových modelů a z vůle k moci, která přikazuje tohleto a támhleto. Nebož činnost by se proměnila, činy by se proměnily v růst, jo. Rostli bychom jako rostliny biosféry, jo? Naše domy, naše předměty denní potřeby by se tvarovaly podle potřeb duše a těla, ne? Říkal by organická architektura, organická řemeslná výroba všech potřeb. Improvizační tvůrčí metodika komunikace, jo? Vzdělání, prohlubování. Vzdělání by se proměnilo na prohlubování duševních polí, jo? A slaďování duševních polí jedince a okolní biosféry nebo
dalších jedinců podle jejich charakteru, podle jejich přirozeného růstu. Sedmi krásky by zůstaly sedmi krásky a tulipány tulipány. Nikdo by netvrdil, že všechny tulipány se musí přeškolit na sedmi krásky. To. Učitelé, jo? By okamžitě se proměnit museli na bardy, kouzelníky, mágy, zářiče, bohatosti a tvořivosti, jo? Prostě by to byly povolaní zasvěcenci tajemství růstu života, jo? A oni by prostě vlastně jenom vyzařovali, jo? Oni by tvořili to svoje, co je jejich posláním a to by dělali tak krásně, nebo tak živě, nebo tak přitažlivě, že by kolem nich se shromažďovali mladí kluci a holky, kteří chtějí, kteří jsou přitahovaní a mohou, protože jsou charakterově podobní, mohou tvořit a podobně, jo, učili by se u nich ty metodiky, jo, ale vždycky napodobováním, jo. A k tomu všemu je předpokladem naprostá volná informační sféra, jo, aby se ten potenciál života na této planetě plně mohl vyjádřit, jo? Čili jakýkoliv zakazování informační svobody, jo? Je výraz smrti, jo? To znamená zastavení růstu. Poslední instanci samozřejmě příroda se tomu ubrání, že jo? Život biosféry je silnější než nějaký žvanění normálně cenzorů, že jo? Nebo ideologů. Miliardy let planeta si chroustala a rostla a vtělovala svoji duševní sféru, svoji informační sféru do hmoty, do živý hmoty, oživovala hmotu bez zábran nějakých skřetů, který prostě, je to absurdní, ne? Přijde nějaký skřet, který je částí celku a prohlásí jako po miliardách let vývoje, já jsem si to přečet a já vím, jak to je a bude to podle mě, no absurdní, jo. Hledě k tomu, že část celku nikdy nemůže pochopit adekvátně celek sám, že jo. Čili bejte si na to bacha, vy cenzoři, skřeti, ideologové, kteří byste chtěli zastavovat proud života. A to znamená i zastavovat informační toky, jo? A měnit je. Příroda vás normálně převálcuje, tyhle. A to se projeví tím, že vaše tělo prostě se rozpadne. Protože si zabraňujete sami sobě obnovit metabolismus buněk. Kluci, holky, my jedem dál, oči máme zavřený, plujem na těch mořích, tajem
abyste mohli vyplout, tak musíte nejdřív, jo, opustit přístav, jo. Takže si udělejte krásný přístav, čili musíte mít, buďte hodně venku, jo, sportujte, malujte, kreslete, dělejte řemeslná povolání, pracujte na zahradách, abyste byli plný skutečnosti. Nevrhejte se do těch notebooků, do těch světů, stínů a labirintů iluzí, že potom nebudete mít na čem vyplout, sakra, ta vaše loď bude virtuální. Potom stůhnete ve virtuálním přístavu, jo? Ne, to nebude ani přístav, to bude normálně nějaký sklad mrtvejch lodí, tyhle. Končíme. Aho. Proč končíme? No, protože rosteme a jak jsme to tady vyproudovali, tak to už bude hodinka, panabá, nebo hodinka půl, tak už buňky v říšku. Říkají, dobrý, skvělý, jo. Ale ještě chceme jít na kole na farmu, navštívit kamarády, zbaštit potom večer velikonoční večer u kamarádů filozofů, protože musím dělat na kole, krásným lesem jet. Tak potřebujeme baštit. Volej nás buňky, jo. Tak ahoj, jdem tam. Epilog, jo. Epilogy dávám teďkon po té plavbě po mořích duší a tajemství a krásy dávám ty epilogy, jo. Instrumentálku na čele, jo, na očích, pro ty kluky a holky, který sami neumějí ještě takhle brkat, aby si zavřeli oči, aby si lehli a odpluli do fantázie. Na moře svých představ a inspirací a touhy.